V podstatě taková, skoro bych řekl, jako autoterapie nebo nějaká jako práce se svojí psychikou a svojí duší. Jako. Takže o tom vlastně ty obrazy jako hlavně jsou. Detaily, jo. Tady prostě, když jako třeba, že já hrozně rád používám jako detaily očí, který se jako velice jako, cíleně a citlivě jako vybírám. Buď je to nějaký, úplně nějaká anomálie totální, anebo je to přirozený vývoj, který se buď bude třeba jako opakovat ještě, což je, na to je dost času. Tak jenom ten obraz byl jako o tom, že jsem se jakoby, vnitřně jsem se uvolnil, jenom jsem se jako představoval jako tu energii toho, že by se to mohlo dít. Takže tady tyhle ty zasklený buřírky jsou vlastně nějaký protipol tady z té vertikalitě, která tady vzniká. Přiblížit aspoň u mě nějakým způsobem městu a odrážet to v tom uměle.